Čus lidi, vítám vás u dalšího videa, já jsem Ondra a dneska tu máme Minecraft, jsem tu sám a teda nevím, co bychom dělali, kromě toho, že vám ukážu můj kostel, co jsem tady postavil. Okna neúplně moc povedený, ale co se dá dělat? Jako dělal jsem to prostě, že jsem ani neměl žádný prostě obraz, aby jsem to od něčeho odkopíroval, takže jsem to musel dělat, že jo, sám. A jelikož jsem to dělal sám, tak to není úplně přesný, není to tady ještě úplně dodělaný. Takže mi tu, jo, super. Jsem si nechal můj krásný, aby jsem tam udělal podlahu, jsem si tam nechal prostě kámen, takže pro něj samozřejmě jdeme. A teďka jsem si hlavně před chvílí hodně vyprázdňoval inventář, jak vidíte, moc toho nemám. Ale když jsem byl v Nedru, tak jsem získal tady takovýto meč. Je velmi krásný. Jelikož je velmi krásný, tak bude i velmi krásný. Já si chci něco dát do druhé ruky. Nic, takže tohle to si dáme, vezmeme si jenom základní věci, které potřebujeme. Tak mám mapu pokladů. To je velice dobrá věc. Jo, ale když se na ní podíváme, počkejte. Když se na ní podíváme, tady je, tak vidíme, že tady kousek od nás je jeden poklad. Já jsem ho tady hledal, myslím, že tady mám ještě od toho díru. Jo, tady. Tady mám od toho díru, ale radši je hodně hluboká, jak vidíte. Takže já tam nechci úplně spadnout. Tím pádem já zdám asi z kopu. Jo. No, vidíte, celkem dost mi to jakože ubralo. To je jakože ne, ale ještě, že máme tady ten stack toho dřeva. A to je velmi dobrý, že to máme, aby jsme se mohli vystavět. Jo, dobrý. A možná ještě dneska vydám jedno video, možná ještě zavolám Tomášovi, jestli si nezahraje Roblox, a když tak to natočíme. Jo, takže já si myslím, že to je velmi dobrý. Balík vody. Cože? I přesto si vezmeme, co? Jo, dobrý, máme pořád ještě balík. Jak vidíte, mám tady tohle, co jsem všechno zabil. Tohle jsem hrál ještě s mým bráchou. A tady jsem si dal samozřejmě koberce a nějaký takovýhle blbosti.
Jo, tohle jsou hlavy těch, co jsem zabil, tím pádem 2, 2, ale jo, mám tady 2 hlavy Ender draka. Už jsem to konečně řekl správně. A jo, je to celkem, zatím se mi tady celkem daří. A určitě napište do komentářů, co by se měl postavit příště. Jestli třeba nějakou, nevím co, prostě třeba nějakou sochu nebo něco. Prostě napište do komentářů, co mám příště nebo do příště postavit. Potom si to ukážeme. A tamhle vidím něco, zřejmě uhlí. Takže prostě jako teďka jako hlavně nevím, co mám tady dělat. Kostel mám postavený, takže mi napište prosím do komentářů, co by jsem měl postavit, když tak to ještě uděláme kousek na videu, to dostavíme. Tady máme kývku. A jo. A určitě mi nezapomeňte dát like. Budu za to velmi rád. A napište mi teda do komentářů. Protože fakt jako celkem nevím, co mám dělat, a tady jsem narazil na další kývku. OK. Tady je celkem dost kývek. OK. Jo, to byla tahle, na kterou jsem se ještě díval k tomu. To je velké dobré. Konečně jsem tam nespadl. A jak vidíte, mám celkem rozbitou motiku. Víte? Hodně rozbitá. Už to tam má hnědý. To znamená to, že neumím parkour. No. Jo, ještě si vytěžíme tadyhleto. Jo. Super. Jo, takže si tady stěžíme uhlí. Celkem dost ho tady je. Nevím, kolik ho teďka mám celkem, ale jo. Takže jdeme se vyspat a při spaní se s váma rozloučím a doufám, že mi napíšete teda do komentářů, jaký mám, prostě co mám ještě postavit, a já budu velmi rád, když mi napíšete prostě něco a prostě, aby jsem měl co stavět. Určitě to nebudu mít hnedka do příštího dílu asi hotový, teda pokud nebudete chtít něco malého. Takže určitě budu rád za odběr, like a koment. Jo, přesně tak. Takže já bych řekl, že asi čau. Jo, a mimochodem u příštího videa naschle.